Tak jo, tak díky moc, že jsi na to udělala prostor. Zkusím jenom na začátek trošku říct, jak postupovat. Já ti vždycky se pokusím dát nějaký stručný návod, ale primárně to bude o tom, abys jako se chovala tak, jak by se standardně chovala, kdyby tu činnost řešila. Jo? To je vlastně jako účel celého toho testování je ten, aby jsme zjistili, že nějaký ty naše hypotézy, které ověřujeme, že ten web slouží k tomu, aby jako někoho ta nezisková organizace oslovila, aby se nějak choval a tak vlastně splňuje ten účel. Jo? Takže úplně standardně, že bys si řekla, hele, mě zajímá tahle věc v té neziskové organizaci a šla si to hledat a třeba řekla, hele, tak tady jsem to vůbec nenašla, to je blbý a zavřela tu stránku. Jo? Že úplně se chovej prostě standardním způsobem, jak bys jako se chovala a já se pokusím tě nějak navádět, co vlastně si slibuju teďka od toho daného testu a uvidíme, jak to bude probíhat. Ještě bych měl jednu poznámku k tomu. Bylo by fajn, kdybys trošku komentovala, co děláš. Tím, že vlastně já vidím tvoji obrazovku, tak kdybys třeba řekla, jo, teď ti třeba dám ti zadání, registruj se na dobrovolnický pobyt a ty třeba řekneš, tak zkouším najít teda, kde bych takovou věc mohla. Nikde to na tom webu nevidím. Teďka tady prostě zkouším náhodně klikat, teď přemýšlím, kde by to mohlo být, jo? Že tak nemusíš každý slovo, takhle, jak jsem teď já přeháněl, ale aby trošku jako bylo vidět zatím ty myšlenkový postupy, který máš, proč jako takhle uvažuješ, protože to na tom samotném videu nemusí být tak zachytitelný, jak kdybys to komentovala. Okay. A ještě druhý bodík, když možná ti do toho sem tam skočím, kdyby se mně zdálo, že je to hodně dlouhý časově, jo? Že já mám nějaký typy úkolů, typu, jak jsem říkal, třeba zkus se zaregistrovat na dobrovolnický pobyt nebo tak. A kdyby jako bylo vidět, že se kolem toho tématu třeba točíme dlouho, tak zkusím třeba ti do toho skočit, aby jsme jako nestrávili na tom hodinu, jo? Že celkově by nám to mělo zabrat tak jako max do 40 minut, spíš míň, ale uvidíme. Jo. Okay. Super. Tak jo, tak pojďme začít. Na začátek bych teda řekl, že ty vlastně slyšela jsi někdy o Forest Incu? Forest, jak je to dál? Forest Inc., jestli jsi o něm slyšela někdy něco. Ne, nikde. Vůbec nevíš, takže jedině maximálně takhle ode mě. Tak zkus teďka jako, že zahrajem takovou jako hru, že ses někde od nějaké kamošky nebo na nějakým prostě koncertě, eventu se doslechla, že existuje nějaká nezisková organizace Forest Inc. a že by ses chtěla podívat, co vlastně dělá, jak funguje, tak jak bys postupovala? Jo. No, tak normálně bych si to... Já většinou vyhledávám přes Google. Super. Takže tam bych si to zadala prostě tady ten název. Tak to zkus udělat. Je to všechno dohromady? To je na tobě. Aha. Jo, že jsem jenom slyšela to slovo, neviděla jsem ho napsaný, jo, myslíš? Třeba, to já nevím, no, teď jsi ho jenom slyšela tím, že ho neznáš. No, Foresting je pro mě... Může to být Inc. Forest. Ano, teďka nevím, jakou mám přesně koncovku, jako co to všechno, jako vlastně, co to znamená Foresting. Výborný, super, tohle je hodnotná zpětná vazba, píšu si a ať se na tom zbytečně nezaseknem, je to Forest Inc. Jo, Inc. Vyskočil Forest Inc. Ale to jsou nějaký temný ženský. Ano, je to tak. Výborný. Tak dejme tomu, že jako víš, že to je nezisková organizace, co se zabývá jako ochranou pralesa. Tak zkus pokračovat, že tohle není ono. Darujme pralesu život, tady vidím. Darujme CZ. Netka. A jsem na Teď si se mě trošku sekla. Teď... Vykává láska k přírodě z moudrostí pralesa. Výborně, děkuji moc, jenom já jsem to měl seknutý, tak si to ujasním. Přesto darujme, si tam proklikla tu webovou adresu foresting.net a přesto se dostala semka, jo? Tak,
Jo, Super, ano. super. Jo, děkuju. Tak, paráda. Tak jo, takže můžem teda postupovat dál. Teďka už dostala jsi se jako na ty webové stránky Forest Incu a Ano. teďka mě zajímalo, ty vlastně jsi ta ideální cílovka toho, že jako jenom tušíš, že to je něco s ekologií, ale vlastně vůbec netušíš co. Zkus si Jo. normálně jako ty stránky nějak zběžně prolítnout, jak ti bude vyhovovat, abys trošku pochopila, co vlastně ta neziskovka dělá a proč to dělá. Nějaký takový jako náhled na tu neziskovku, co to je. Jo, jasně. Vzděláváme, podporujeme užitelné praktiky, zalesňujeme. Hej. Hledáme cesty nás blíž. Tak to by mě asi teďka zajímalo. Poznejte nás blíž dole. Ano, tak to klidně proklikni. A teď nevím, jestli se sekla ty, anebo se něco stalo. Ne, já jsem na to neťukla, dobře. Dobře, v pořádku. Moje chyba. Ta kvalita toho spojení nám to bude trošku... Regenerace, rozkvět. Zkušenosti. Naše vize. Jo, aha, u něj už existují od roku 2016. Máte se s námi. OK, jsme transparentní. Práva aktuální. Nás můžete příště. OK. No. To teďka se po mně chce. V podstatě, jestli jako dokážeš z toho, jak teďka jsi udělala nějaký ten základní obrázek, říct tady ve 2-3 větách, co vlastně ten foresting dělá, no, co je jako jeho záměr, jak funguje. No, tak podle toho, ano. Já z toho pochopila, že je to prostě skupina lidí, která podporuje kdyby obnovit vztah člověka k přírodě, který se jako vlastně vzdaluje. Od té, jo, že ten člověk se od té přírody tak nějak vzdaluje, tak vlastně zase znovu to obnovit. Zároveň obnovovat i jakoby tu zdevastovanou přírodu, jo, nebo prostě ten prales, vlastně tam, kde už chybí, jo, kde už prostě jako je zničený. Takže to, znovu to obnovit, podpořit, ho, vysazuje, jo, zabývá se vysazováním, nějakou péči o něj, prostě jako praktickými dovednostmi, vysazování rostlin a stromů a tak. Zároveň ještě jsem pochopila, že jim jde ještě i o to, aby se lidé jakoby i takové jakoby osobní jakoby potkání, jo, aby se vlastně i propojovali lidé a společně si i prostě sdíleli třeba svý životy nebo nějaký svý zkušenosti. A takhle. No. Ještě jsem tam byla. Hele, výborný, klidně takhle stačí. Děkuju. A zkus teďka zase, jakkoliv volně ti to půjde, si říct, co vlastně teda jako dělají za konkrétní aktivity a kdyby tě to zaujalo a třeba jako chtěla vlastně s tím forestingem nějak spolupracovat, nějak ho podpořit nebo jako se dozvědět víc, tak co bys udělala? Bych udělala? No, si bych se ještě potřebovala podívat na ty konkrétní aktivity. To byla ještě pro mě moc velká chvilka, jo, ale když jsem se chtěla dozvědět víc, tak bych se podívala, to není na této stránce.
na té stránce předtím. Ne, počkej, tam. Ne, tady, kde z nás můžete potkat. Příště. Zobrazit všechny akce. To asi by bylo pro mě zajímavé. Že bych jako, pro mě, kdyby je zajímavé osobní setkání. Super. Jo, takže bych si klikla na akce, jaké mají. Dobře, a takže jako našla, že dělají nějaký eventy, Ano. zkusila by se teda normálně podívat, na jaký event bys mohla jít a evidentně teda jsi tady jako žádný aktuální nenašla. Evidentně jsem nenašla. Červen, 25. No, žádný jsem nenašla. Jasné, super. Dobře, a to je jako úplně relevantní, jako správná jo, to není, že bys dělal něco špatně, to je jako relevantní správná odpověď. Všechno jako je v pohodě, teď jde o to získat nějakou právě tu zpětnou vazbu. A teď ještě dejme tomu, že jsi jako zaslechla o tom, když slyšela o tom forestingu, že kromě jako tady těch eventů pořádají i nějaký jako jiný možnosti, jiný aktivity, to, že se třeba můžeš jako do toho pralesa nějak podívat. My jsme to spolu někdy dřív jako naťukli, jo, že by tě tenhle lákal. Tak se ještě podívat po tomhle. Takže zapojte se. Výprava do džungle, zaří prales, Fenixův pověd, Singing Forest. Finanční pomoc a pro firmy. No, tak to by mě asi zajímalo. Podívat se na výpravu do džungle nebo zažít prales. Tak můžeš na to. Můžu jít na to, jo? Můžeš jít na to, no. Dobře, takže jdej se do džungle. Zažij prales. Fenixův pobyt. Aha, jo, to je takhle, to patří pod to. Nad tím. Zažij prales. Poznejte ho. Tradičně Aha. A proč je zažij prales? Teď je třeba trošku pro mě divné, proč je zažij prales text menší než Fenixův pobyt. Aha, zdá se ti, že je menší, jo? Já ho mám menší. Já ho mám Jo. Dobře. Že já ho mám malinký, ale to je jsou takové moje vizuální jako detaily. Fenixův pobyt. On je tradiční technik. On je klasickými a lékařskými uznávanými postupy. No. Takže jo. Úplně mi to úplně tak jako na první dobrou úplně jako by mi není jasný rozdíl zažít prales a Fenixův pobyt na první dobrou. Je tam pro mě je tam velmi jemný rozdíl. Ano, jako, super. Možná je to všechno v pořádku, ale jako potřeba bych si to rozkliknout, aby jsem se... Můžeš, klidně můžeš. Podívala víc, OK. Jo, zažij prales. Život o ekosystému. Hej, kdy potoužit hnutí s přírodou. Věda, ochrana přírody. Jo, takže budeme pracovat. A to, tam jsem si přečetla něco a už se dívám na další, na Fenixův pobyt. Ano. Jednotlivé fáze. Tady to. Žít, pobyt. Vyčerpání. Vidíte ho, to mně přijde taky podobné. Prostředí se stíší. Putáte, tady chyba. Ano. Putáte, vy se odpoutáte. Na pohodě, to je jako jenom cvičení, které vás cvičení. Technika.
Různých stavů. A ještě se zeptám, kdyby to nebylo takhle protest, ale jakože si s tím scrolloval, ještě by tě to zajímalo, už tam jako trávíš celkem hodně času, tak jenom jako ne, že by to bylo špatně, jenom se ptám, jestli, že jo, teď jsi trošku nucená tím, že to tady spolu testujeme, ale kdyby ses na to dívala sama doma, jako nebyla bys už pryč? Ne, v pohodě, ne, ještě ne. Ne, úplně jako v pohodě, jako. Jenže já jsem takový trpělivý člověk, jako jo. No však to je v pořádku, jako máme různou Já nejsem takže to je takový dobrý. já nejsem takový ten typický jako zastupitel jakoby takových těch dnešních jako víš, těch lidí, co to potřebují mít rychle, jako jo. Co to mít rychle, no však to je výborný, že to OK. máme. Co si s sebou? To je cena. Já chápu, že vlastně ten Fénixův pobyt je prostě už nějaký jako vedený program, jako zaměřený na osobu, na mě jako na člověka, jo. Ano. To mně přijde podobné, co nejvíc oceníte a co zažijete, pro mě, jo. Jako, podle mě už je to jenom taková jako jakoby jiná verze toho prvního. Ano, Že dobře. to pro mě pořád, já bych tam měli spíš zažijete, tam už bych nebrala takové jako obecné tvrzení, ale dala bych tam, že zažijí konkrétní techniky, jakoby, různé typy cvičení, jo, takový jako praktický už tohle, aby potom, když už si budu číst, když už si čtu ty fáze, abych už věděla, že jsou to určitá speciální techniky a cvičení, která mě vlastně pomáhají sklidnit tu mysl, pomáhají mi jít do toho pozorovatele. Jo, že je to vlastně nějaký uchopitelný cvičení, které já vlastně potom můžu provádět vlastně jakoby kdekoliv. Je to na mě hodně takové jako obecné. Ano, super. Tak. Jinak v pohodě, jinak to chápu a úplně v klidu mě to drží pozornost, vzít sebou, jak je to s bezpečností, jak se stravujeme, OK, jaká je cena, úplně v pohodě, náklady, všechny workshopy, práce nezahrnuje. Lety, dopravu mezi letištěm a cestovní pojištění. Rozumím? Aktuální termíny. Jak se dostaneme na místo? Chce se dozvědět víc. OK, jako jinak v pohodě. Super, tak to by asi teďka stačilo a teďka už jako tak nějak chvilku koukáš na ten web, zeptal bych se teď takovou jako nějakou nadhledovou otázku, jak to prostě na tebe celkově emocionálně působí, jak to na tebe jako informačně působí, jak to je pro tebe přehledný nebo zmatený a tak? Působí to na mě moc jakoby hezky, spíš jako ne, jako emocionálně. No jo, hele, cokoliv ti napadne k tomu, jo, to je v pořádku. Takový... Já vím, já hledám ty, ano, jako jak se na to mám. Trošku mě tam chybí takové nějaké nadšení. Jo, je to psané pořád, jak kdyby z takové nějaké jako obecné, monotónní roviny, chybí mi tam, právě to emocionálně mi tam chybí, jako jo. Něco takového, jako, ano, takového, jo, jako nějaký, abych věděla, jak se budu třeba cítit, jako jo, ne, že jenom se naučím, uvolním si hlavu, jo, to jsou prostě že se můžu cítit osvěžená, nebo prostě fakt mě to jako, jo, něco takového silnějšího možná mě tam chybí. A možná i v těch barvách to tam vidím, jo. Ano, já to chápu, že je to forest, je to takové do zelená, je to takové klidové, ale možná někde nějaká jako červená, nebo víš, jako takový odstín jako do žluté, takové té radosti, jo, takového trošku, aby mi to jako nadchlo, takové větší nadšení možná nějaké. Super. Pro mě je to zatím, jakoby, že je to v těch slovech, máš chuť, jo, nebo něco takového jako... Jo, vlastně na to jsem se dělala na začátku.
Ale výborný, super, to mě jako splnilo to, co jsem se chtěl na to zeptat, tady Okay. nějaký ten emocionální popis tvůj. A teď bych se zkusil zeptat konkrétně, dejme tomu, že teda tě jako zaujal nějaký ten dobrovolnický program, vyber si klidně, jestli to zažij prales, nebo ten a zkus teda se na něho zaregistrovat. Mhm. Takže. A nebo si klidně ještě jako ty programy projdi, jestli ještě si tam chceš něco, to tak taky si projdi. Jako... Ještě jsem se podívala na ten Singing Forest. Na místo aktuální termíny, rezervovat pobyt. Jo, mám to. Jasně, tak zkus prostě jakož dokončit normálně tu registraci a cokoliv zase zkus popisovat, co tam. Jste už připraven vyrazit, jak to vidím. Jsem připravený, ale mám ještě dotazy. A klidně to udělej teďka autenticky podle sebe, jako dejme tomu, že tě to zaujalo, ale tak, jak to teďka ty jako vnímáš dle toho, jak jsi to prošla. Tak. Okay. Termín info meeting. Okay. Zažij prales. Ne. Kdybys chtěla vyrazit na pobyt. Tak jdu na podzim. Bude info meeting zúčastnit. Je to na mě už teďka moc toho. Už se mi to nechci dělat. Jo, ne, super. Hele, výborný ten. Je tam už moc otázek, takže už vlastně jako bys řekla, hele, už se mě to dál nechce vyplňovat, kašlu na to. Už je tam nevím moc otázek. Jo? Výborný. By jenom, no. Mhm. A mám to dokončit? Jo, hele, dokončí to, ale píšu jako tady tu teda zásadní zpětnou vazbu. Jakým jazykem mluvíte? OK. Jo. Něco o vás. Jo, to mám teda vyplňovat dál, jo? To něco o vás? Zkus, no. Jo, zkus to vyplnit, no. OK. Klidně tam jde jako jakýkoliv blbosti, to je, jak se ti chce. Jasné. Tohle není podstatný. OK. To. Taky blbost, jo? OK. Odesláním zásady čestí nebo pobytu. Protože to nechápu, protože tam ta druhá otázka. Která otázka? V případě účasti na pobytu souhlasíme s podmínkami pobytu, když já se ještě chci doptat. Dobrý, výborný point. Dobře. Ale souhlasím jako a odeslat, jo? Mám to normálně ťuknout. Ano, můžeš. Sílám. Tak. Jo, hele, stačí a zkus teďka, já tady mám jako zásadní věci, tvoje dojmy, že je tam moc otázek, už si to prostě nechtělo vyplňovat a jak jsi došla na ten konec, tak ti nebyly ani jasný, že tam máš zatrhávat nějaký souhlasy s pobytem, když se vlastně teprve rozmýšlíš. Ano. Super. A zkus teď ještě klidně jako cokoliv tě k tomu napadlo, kromě tady těchto 2 bodů. Asi nic dalšího. Jo, je to zbytečně zdlouhavý, komplikovaný a tak pak ani tam nerozumíš tomu, proč máš souhlasit s podmínkama nějakýma a tak. No, mně by stačilo jenom, aby jsem si jako domluvila tu schůzku, jako na to doptání se a tam už jako by si to řekneme, že jo, o jaký pobyt bych měla zájem. A možná ještě ten jazyk tam byl dobrý, protože chápu, že oni to mají jakoby mezinárodní asi, že? Tak jo, tak pak chápu, jakým jazykem mluvíte, tak to je mi pak taky jasné. A jenom to, jako když se chci doptat, tak jako by mi to
bych jako, jinak jsem se cítila jako moc taková, jako že už se na mě šel takový pocit, jako že už je to nějak moc vážný. Jo, výborný, výborný. Super, super. Jo, že už se jako něčemu zavazuju, přitom já o tom tak jako přemýšlím, líbí se mi to, jako jsem jako ano, jsem jako napůl rozhodla, ale ještě se potřebuji doptat, to znamená, že já nejsem úplně rozhodla. Super, super, super. Výborný. A teďka ještě vlastně dvě tady takovéhle praktické věci. Jedna je, dejme tomu, že teda jako na pobyt vyrazit nechceš, protože se ti to zdá časově moc náročný nebo nějak komplikovaný, ale jako celkově ten projekt se ti líbí a jako chtěla bys třeba být nějak jako jeho součástí nebo ho nějak podpořit. Zkus se podívat, jestli třeba tam jako najdeš nějakou možnost, jak je Můžu ještě zapojit, jako jo, k tomu. Třeba, jako cokoliv jako tě napadne, jako dejme tomu, řekneš, jo, hele, to se mně líbí, já vlastně chci chránit přírodu, chci toto, ale jako, že bych na měsíc odjela do pralesa, to prostě teďka nedám, protože já nevím, mám doma děti, jo, nebo tak, jo. No. Tak, že jako to by tě zaujalo, ty bys hledala teda, jak jinak se třeba můžu to. Akce by tě zajímala, super. Znovu by mě zajímala akce. Výborný. A potom bych se podívala teda na zapojice a podívala bych se asi pak na ty dvě další, finanční pomoc a pro firmy. Výborně, tak se zkus podívat. Možná by mě teďka, počkej, tady to je. OK, dobře, tak teďka třeba by mě zajímalo, jako ne výsledky, kolik čeho zachránili a jo, tady společně jsme zachránili 88 hektarů. Jo, když se nejde to rozkliknout, takže je to pro mě nějaké číslo, nějaká informace, ale tady zase se podívám, ochraňujeme, jo, blablabla, takže vlastně tady se zase nedozvím. Já bych se chtěla dozvědět, ano. co to přináší teda, když to jakoby se zachrání. OK, jako zachránil jsem 88 hektarů, jo, před těžbou a kácením, ohrožená území, ale co je to důležité? To by mě asi zajímalo. Výborný. Jo, že já to tam jakoby potřebuju, jak kdyby cítit, to ví to vlastně ten, jako co to teda přinese, jako když to teda zachrání, budu se podporovat někoho, kdo to pomáhá zachránit, ale ten konkrétní dopad, tam cítím takový to srdce, jakože ho tam cítit, jako jo, že bude prostě, jo, že já nevím, pro zvířata bude více jako útočiště, jo, že prostě, aby lidé mohli žít na planetě, potřebují jakoby kyslík, aby byl tady jako nějaká ta v nějaký té míře jakoby ta kvalita jeho zachovaná a tady tohleto jako konkrétní, čem nám to jako té planetě jakoby pomáhá. Tak snažila jsem se jakoby na to kliknout, tam to není, více o našem dopadu, tam to ťukám a tam jsou zase jenom takovýhle informace, jo, jakoby takový statistický, jo, pro mě. Jo. To byly jsme lesní stanici. Okay. Ukazujeme, že ochrana pralesa může jít ruku v ruce s rozvojem a zase, jo, takový ukaz, jo, tady tohle a nějaká kampaň. Aktuální sbírka na pozemek Táňáků. No, tak jsem na to ťuká, to jsi viděl. Ano, viděl. Či je tento projekt důležitý, tak to už mě zajímá, protože
Mně chybí tady tyhle ty věci. Jako připadá mi to dobrý, ale furt to je kdyby... Furt to je pro mě jako hodně takové jako jako nějaké jenom jako mentální. Jo, ano, tedy pokud by se došlo k těžbě, já jako neodborník na tyhle ty problémy neznám ten dopad. Když by došlo k těžbě, stal by se toho degradovaný kus země, pokrytý lovitou bažinou a ne původní trávou, OK. No a co jako? Super. Hele, jo, to asi mě takhle teďka stačí. Dostala ses vlastně na to Darujme, kde teda by případně jako byla nějaká ta finanční pomoc, teď si to darujme. Tohle by mě taky asi stačilo. A ještě bych teďka, jestli se můžeš vrátit zpátky na ten web toho Forestinku. Super. A jestli teďka úplně vyloženě konkrétní zadání, jestli by se ti povedlo se přihlásit k odběru newsletteru, k odběru novinek. Dobře, takže se tam na hlavní stránku. A teď se to chvilku seklo, tak počkáme, než se to spojí. Jo, slyšíš mě? Haló? Ano, teď už slyším. Jo, takže jsem si to jakoby jedu dolů, dívám se, ano. Zapojte se a dojedu tady, kde se můžeme potkat a buďme ve spojení. Úplně tady bych super. Chci teda dostat a chci to dostávat. Super, tak to mě takhle stačí. Paráda. Hele, tak děkuju moc, to je z toho, co jsem chtěl takhle projít všechno a ještě bych jako ti na závěr dal, já jsem to už vesměs tam všechno slyšel, a třeba kdyby ti ještě něco napadlo, úplně jako volný prostor, jak to prostě na tebe celý působí, kdybys jako chtěla jít do toho pralesa, jestli bys věděla, jak se tam dostat, jestli bys věděla třeba, co případně by byly i překážky, proč bys tam jako dneska jet nechtěla, celkově jako nějaký souhrn toho, jak to na tebe působilo, cokoliv bys k tomu ještě chtěla dodat. Trošku se mě tam na začátku sekl, tak já nevím, jako ještě, co bys tomu chtěla dodat, jo? Ano, v podstatě, co bys chtěla dodat klidně. Mi toho, co jsem řekla, jo? Jo, hele, když nic, tak je to v pořádku úplně, jak to vnímáš, jestli ti ještě něco k tomu napadá. No asi nic, jako mně se to líbí vizuálně, jako ten web, jo, připadá mi i jako, líbí se mi vizuálně ten web. Teď se nám to zase nějak seká. Připadá mi přehled. Já to vnímám a no, asi nic, asi mi tam trošku, ano, asi mi tam trošku, jak kdyby, ale jak jsem to řekla, chybí mi tam trošku taková nějaký jako autentičnost, třeba nějaký pro vyjádření nějakého prostě jako člověka vlastně možná i který přišel s tou myšlenkou. To by třeba pro mě bylo zajímavé, jo, že by mě zajímají ten autentický. Jo, teď se nám to zase teda bohužel dost seká. Zatím stojí, OK. Tak jestli to tak je, tak fajn, jo. To je jedno, ale pokud zatím stojí nějaký člověk, který byl tím úplně původním, je nějaká zakladatelka, jo, ale prostě možná by mě zajímalo, jako ten její příběh nějaký. Já nevím, to být jako formou můj příběh, ale prostě nějaký jako její osobní sdílení. Jako. Výborný, super. Hele, děkuju moc, Eli. Asi na závěr úplně takový jako pragmatický, číselný tyto. Kdybys měla na stupnici od 1 do 10 ohodnotit
tu neziskovku jako celek a tu její webovou prezentaci. Na obě dvě dej čísla od 1 do 10, 1 nejméně, 10 nejvíc. Klidně to udělej pocitově, jakkoliv je to za tebe v pohodě. Ještě, Peťo, ještě jenom mi to řekni, prosím tě. Jo, teď se nám to hodně seká, slyšíš mě teď? Ano, teď tě slyším, zkus to teď. Jo, jestli bys mohla úplně na závěr poslední dvě věci dát vyloženě číslovku od 1 do 10, 1 nejméně, 10 nejvíc, jak bys ohodnotila neziskovku jako celek, jedno číslo, a druhý číslo, jak na tebe působí ten web jako celek. Neziskovku jako celek, jo? Jo. Jako celkem to byl pro mě krátký čas, jako jo, ale... Ale úplně v pohodě, jak to, klidně řekni, že to jako nezvládneš za takový čas posoudit, to je taky v klidu. Ale jako že věrohodně, spolehlivě, jsou tam ti lidi, dělají jako ty zajímavé věci, jo, takže mně to přijde jako fajn, jako zajímavý, jako dostat se do pralesa nějakým způsobem jako velký, jako zajímavý a může to být veliký, jo, takže neví, jak by se tam dostal, že, takže to je taky fajn. Tím pádem a ten web ten web bych dala asi tak jako 8 třeba. Výborný. A tu neziskovku, to se mě asi kouslo nebo vypadlo, to bys dala kolik? Jo, teďka je to teda úplně marný, teď se to seká v podstatě neustále. No. Halo, slyšíme se? Já tě slyším. Výborně, tak zkus jenom, já jsem něco slyšela, ale hodně to teď padá, tak zkus jenom, jestli zvládneš. Padá, rychle to zkusím, takže web asi, no já bych to dala tam asi taky na stejno. Buď 7, jo, takže... 8, jo, ale za půlkou, spíš super. Dobře, super, hele, no, děkuju. Dobrý, jsou to takový detaily, no. Hele, děkuju moc, tím, že se nám teďka tak seká, tak je to náročnější, ale hele, děkuju moc, spousta hodnotných podnětů, díky za čas teda, Eli, takže já stopuju nahrávání.